Bitch, please. Takže čau. Máme tu další denní vlog. Jak jsem koukal, tak není to moc, ale už máme na našem prvním videu 40 zhlídnutí, kurva vlastně zasraný. A to mě docela potěšilo, takže jsem se rozhodl udělat další vlog. No a psala mi kámoška, že vůbec jsem nebyl šikanovaný. Dobře, bitch please. Bejt. No, takže je tu, já zkusím objevily otázky, jakože jsem believer a kokote a pičo a takhle, vole, za to, že mám rád Justina nebo takhle. Ale zaprvé nejsem believer. Mám rád jakože Miley Cyrus a mám rád i Justina, oboje bitch please. Oba poslouchám a líbí se její muzika, a takže jsem se rozhodl, že jenom tohle řeknu, zmíním. Dál, co se dělo v dnešním dni. V dnešním dni se nedělo moc věcí, ale ukradl jsem na čínském poli zelí. Bitch please. Takže čínský pole je tamhle naproti nám, takže mě máme jak si to bylo docela podržku, protože jsem si šel pro zelí a nevšiml jsem si orající Číňanky, co tam orala trošku zeleninku. Zeleninu. Ne orala, jako. No jo, a začala tam něco na mě čínsky ječet, pak nějaký Číňan na mě zařval, takže jsem vyběhl, jsem dveře zavřel, zamknul, on běh jsem nahoru, takže doufám, že tam zítra nebudou, anebo že se na mě aspoň nebudou pamatovat. Proběh úklid, byl jsem 1,5 hodiny se svým psem venku. No a doporučil bych film Gravitace 3D v kinech, protože jsem na tom byl včera a bylo to fakt unikátní. Povedlo se to. Hraje tam Sandra Bullock a George Clooney. No a to bude asi z tohohle vlogu dneska všechno. Takže se na vás budu těšit příště a